Ahoj, tady je Tomáš Heisler, já jsem se rozhodl udělat experiment. Dostal jsem dneska parádní mail a chtěl jsem o něm něco napsat, jenomže mám takový den, kdy sedím v hubu celý den, mydlím jeden mail za druhým a nestíhám. Tak mě napadlo si sednout ke kompu a zkusit o tom něco říct a ten mail samozřejmě pak vložit do blogu. V podstatě je to úplně normální, běžný, častý mail, který většina z nás dostává úplně jakoby pravidelně od firem, od kterých si kupujeme služby. A mě na tom nadchlo to, v podstatě ve zkratce, ono si to přečtete, ale ve zkratce jde o to, že já jsem se přihlásil v sobotu na půlmaraton, akorát, že mám nějaký zánět zubu, dostal jsem antibiotika a ty budu brát do soboty, takže nemám šanci běžet. Napsal jsem jim, že a oni jsou jakoby dlouhodobě vyprodaný, čísla startovní nejsou. Tak jsem jim napsal, že nepoběžím, že to mý číslo je k dispozici a že jestli mě vrátí účastnický poplatek, tak budu rád. A samozřejmě na tom netrvám, ale prostě budu rád. No a dostal jsem naprosto, jak říkám, běžnou úřednickou odpověď. A napadlo mě na tom vlastně to, že existují a vždycky existovaly dva druhy vztahů mezi lidma. Myslím si, že před průmyslovou revolucí a vlastně čím dál jdete do historie, tak existovaly, že člověk žil v menších skupinách a vztahy s druhýma lidma v té jeho komunitě, vesnici, ve skupině stály do velké míry na důvěře. A byly to vztahy, byly to lidský, normální vztahy, kdy jeden druhýmu důvěřoval, ty lidi se chovali zodpovědně, protože kdybyste zodpovědně nechovali, tak ta komunita by je prostě vykopla. Vycházeli si vstříc, když jeden po druhém něco chtěl, tak si to prostě buď to udělali, nebo neudělali. Nebyly tam žádný smlouvy, úředníci, nic takového. Kromě toho, kromě těchto těch přirozených lidských vztahů, existovaly vždycky, myslím si, vztahy obchodní, které fungovaly mezi cizincema. Jo, když k tomu kmeni do té vesnice přijeli obchodníci, tak to byli lidi, kteří jste neznali, kterým nebylo možné důvěřovat a bylo možné s nima obchodovat. Jo? Takže se to s nima prostě vyměnilo. Byla tam nějaká směna zboží, případně poměřená penězma. A jak to začalo, tak to taky skončilo. Dnešní systém, dneska v tom dnešním světě, přeje, hádejte čemu, že jo? Samozřejmě těm vztahům obchodním, protože vztahy běžný, postavený na důvěře, ty nejsou dobrý pro biznis, že jo? Na tom se nedá nic vydělat, protože kdyby lidi měli takový ty vztahy jako dřív a důvěřovali si, tak by výrazně víc dělali jeden pro druhýho to, co jeden od druhýho potřebuje. Výrazně víc by si věřili, výrazně víc by vyměňovali věci. Jo, prostě, že by nebylo tolik nutné si věci kupovat. Ale, jak říkám, ten dnešní svět, náš systém, v kterým žijem, je postavený na spotřebě a ideálně spotřebě, která neustále roste. Protože když neroste, tak začínáme mluvit o krizi. A teď ten mail, který já jsem dneska dostal, byl nádhernou ukázkou toho obchodního vztahu, kdy já jako člověk, který, teda já osobně, člověk, který preferuje lidský vztahy, kdy já mám nějaký lidský trouble a prosím o vstřícnost a očekávám vstřícnost, a najednou mně přijde úřednická strohá obchodní odpověď, že je něco v nějakých podmínkách a že to prostě nejde a nevím co všechno. A proč o tom mluvím? Přijde mi zajímavý ty dva světy vidět. Svět těch přirozených lidských vztahů, kde si ty dva lidi věřejí, ať už je to člověk, který je zaměstnancem nějaký firmy a zákazník firmy, že pohybujeme se v tom světě firem přeci jenom jako lidi, takže se můžeme k sobě chovat jako lidi, kteří si vzájemně budou věřit, a nebo se k sobě budeme chovat jako zákazník k zaměstnancovi a náš vztah bude ryze obchodní a budeme si mezi sebou posílat tyhle ty maily, jakože se budeme odkazovat na to, že je něco v podmínkách, ve smlouvách, ve směrnicích a že my za to vlastně nemůžeme, protože to systém, protože to směrnice, protože to někdo jiný ve firmě vymyslel.
A teď já si myslím, čím víc to zkoumám, že tyhle ty obchodní vztahy nejsou prospěšný, nejsou zdraví a nejsou šťastný. Člověku v tom není dobře. Mně není dobře, když takový mail dostanu a myslím si, že ani té paní, která ho tam tvoří na té druhé straně, není dobře. A tak se prostě přimlouvám za to, abychom se k sobě chovali víc jako lidi, abychom víc podpořili systémy, ve kterých si můžeme věřit. A vlastně cokoliv já dělám v té naší svobodě v práci, což je to, čemu se profesně věnuju, tak spěje k tomu, abychom měli víc firem a škol a obecně víc systému, který bude postavený výrazně víc na lidských přirozených instinktech, na univerzálních biologických zákonitostech, tak aby si lidi zase mohli věřit. Aby jsme se vrátili víc k těm přirozeným vztahům, víc od těch obchodních vztahů, kde si píšeme ty různé vyhlášky, chodíme za právníkama, ty nám to schvalují a my se pak odkazujeme na ty smlouvy, že jo, dáváme lidem podepsat takový ty papíry s tím drobným písmem a pak říkáme, no my za to nemůžeme, vy jste to podepsali, to je váš problém. Jakoby tam prostě nebyli lidi, jakoby tam byly dvě kolečka, které se odkazují na nějaký papíry a mně přijde lidský život natolik krásný, bohatý a zároveň krátký na to, aby jsme blbli svým způsobem, tímhletím způsobem, jo, odkazováním se na papíry, když jsou to prostě dva lidi. Tak, to je všechno, já doufám, že mi bylo rozumět a že to třeba k něčemu bude a jinak mě do komentářů prosím napište, co na tenhle ten experiment říkáte, protože to je instantní impuls, kdy okamžitý, kdy já prostě nestíhám psát a přitom je tady něco, co mě prostě zaujalo a chtěl jsem se o tom podělit. Tak se mějte hezky a vy, co v sobotu poběžíte ten pražský půlmaraton, tak si to užijte. Já vám zamávám a budu se těšit na příští rok. Čau.